Sem na třetí nádvoří začali příznivci Miloše Zemana přicházet už ráno. Teď hodinu před inaugurací je tady už několik set lidí. Právě tento prostor měli vyhrazený pouze členové strany Zemanovci. Ostatní museli stát opodál. K teplému čaji zdarma se ale dostali straníci i nestraníci. A takhle to vypadalo v 10 hodin, když Zeman skládal slib. Zatímco na Hradčanském náměstí tleská jen pár lidí, přímo na hradním nádvoří téměř všichni.